2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nazdar, já vás vítám u tohohle videa a dnešní video je tutoriál, jak udělat intro nebo outro na mobilu nebo tabletu. Takže co k tomu budete potřebovat? 100% k tomu budete potřebovat obchod Play. Takže si zajděte na obchod Play. A v obchodě Play si vyhrajte Power Direct Store. Normálně takto Power Direct Store si vyhledejte. No a ukáže se vám tady tento Power Director. No a pak, až ho budete mít nainstalovaný, tak 100% zajděte na YouTube. A tam si do vyhledávače napište intro no tech download. Normálně tady tohle si napište do komentářů a dejte vyhledat. No a normálně si vám tam ukážu nějaké intra, třeba například to je to moje intro, takže normálně si stáhněte. Já už tady mám jedno stáhle. Vždycky byste měli mít v popise nějaký jako odkaz, když se na to napíše, vidíte download link. Tak jo. A vlastně až se to stáhnete, tak si to prostě stáhnete, abyste do toho Power Directoru a tam si prostě půjdete, vytvoříte si projekt. Rozšíříte si nějaký projekt. Jo, tady create new projekt. Já mám projekt outro, takže si teď budu dělat outro a dáte edit projekt. Vidíte, že takto vypadá moje outro. Tak teď nějak vypadá to moje outro. Takže teď vidíte takové to téčko. Tady je takové téčko, na to kliknete. No a tady si prostě vyberete text. Který byste chtěli. Takže v mém případě je tento text. V mém případě je tento text a dám to. Tak. Ale já si ho chci přehodit a dám si ho někam sem jinam. A teď si ještě musím změnit barvu. No a tak to vlastně vypadá konečné, toto. Tak to nakonec vypadá, takže tak to. Akorát tam je ještě hudba, ale teď nevím, proč to tam nejde. Takže doufám, že vám tento tutoriál pomohl. Já se s vámi loučím a čau.